fantastické, tu nejsou zvyklí na takové soustředění, to mé poprvé můžu být s týmem prvního týmu a velice si to užívám, je to fantastické tady. Dobrá změna, nejsou zvyklí v dorostu s takovými hráčema a takovou rychlostí a sílou hrát. Moc se mi to líbí, užívám si to, jak můžu. Co nejvíc? Teplo, miluju teplo. Teplo, jídlo? Teplo, hlavně teplo a pak jídlo. Kluci, myslím, že mě berou, sedli jsme si dobře. Některýma vycházím hodně, některýma míň. Se všechno přejde. To se nedá říct, kým nejvíc, všichni jsou v pohodě, s někým se bavím víc, s někým míň. Byl jsem na pokoji se Zlámíčem, ale ten přešel na jiný pokoj, takže jsem teďka s Bogim. Bogi je šťastný kluk a je to sranda. Jak se bavíte? Česko-anglicky, no, nějak se vždycky dorozumíme. Jak se domluvíte? Moje angličtina není úplně nejlepší. S klukama nebo odpočívám na pokoji. Vzali tě na karty už? Vzali mě, ale odmítl jsem, radši jsem se jenom díval. Tak nastoupil jsem do druhého poločasu. Byl stav 2-0, pak jsme s klukama vymysleli pár akcí. Jaffovi se podařilo dát hat-trick a mě se hrál celkem dobře, ale terén byl tak trošku těžší. Ale i tak si myslím, že jste tam měli pěkné akce, takže jste si vyhověli. Užíval jsi ten poločas, si myslím, ne? Moc jsem si to užíval. S mojím se hraje dobře a potom, jak přišel ještě Vuky, tak taky dobře. S mojím se mi dobře hraje. Mm-hmm. V životě jsem nehrál s takovým dobrým soupeřem, takže jsem zvědavý na ně hodně moc. Bude to velká škola, asi ne? Veliká. Veliká.